O tajemstvích majské civilizace nám popovídá Jan Vondrák. Tak já jsem vlastně přišel k tomu problému majských astronomických pozorování už před zhruba 30 lety, kdy jsem se seznámil s bratry Bémovými z Kolína, z nichž jeden je historik a druhý v podstatě programátor, a chtěli poradit, jak počítat polohy planet, protože byli přesvědčeni, že v majském kalendáři, jak je zreprodukován v Drážďanském kodexu, je spousta dat, která se týkají právě astronomických jevů. A na základě toho oni zjistili takzvanou korelaci, což je vlastně rozdíl mezi majským datováním v takzvaném dlouhém počtu a naším juliánským datem, který používáme v astronomii. A od té doby jsme pak tu spolupráci ještě rozšířili, takže v kolektivu více spoluautorů jsme tu jejich korelaci potvrdili, že jsme používali ještě další astronomické jevy. A teď úplně v posledních letech, když ten starší z bratrů Bémů zemřel, tak už spolupracuji jenom s tím jeho mladším bratrem. A měli jsme nedávno článek o pozorování Merkuru, protože historici klasičtí, kteří se zabývají majskou civilizací, byli přesvědčeni, že Majové Merkur nepozorovali. A my jsme našli několik desítek dat v tom majském kalendáři, která prokazatelně popisují Merkur, kdy je pozorovatelný blízko maximální elongace od Slunce. A teď jsme našli zase dalších asi 6 dat, která se týkají konjunkcí planet. Staří Májové vybudovali velice komplikovaný kalendářní systém, který se stává z několika cyklů. Ovšem pro datace těch astronomických dat používáme vlastně hlavně ten takzvaný dlouhý počet, což je vlastně 5 cifer, které jsou v kvazi dvacítkovém systému, popisují vlastně průběžné počítání dní od nějakého zvoleného počátku. A problém je právě, kdy ten zvolený počátek oni stanovili ve vztahu k našemu kalendáři křesťanskému. V tom majském kalendáři je vlastně zaznamenávána spousta různých astronomických jevů. Počínaje zatměními slunce, měsíce, fáze měsíce tam jsou tam heliaktické východy Venuše, jsou tam ta pozorování Merkuru taky a hlavně konjunkce jasných planet, které jsou pozorovatelné prostým okem, a mezi vzájemné konjunkce těch planet a také konjunkce se Sluncem.